Action Job uvádí. V hlavních rolích Adam Doležal jako Rambo, Michal Kapcela jako Kapr, Mára Glabazňa jako Dokr, Jirka Koláček jako Bones a Tomin Juřena jako Tomin v krátkém sitcomu Action Arena. Epizodě Ventil. Tak jo, my tři proti těm dvou. Hra! Ježi, hra! Hrajem! Tum, tum! Oni tři proti nám dvou. Hra! Mrtvý. Ty vole, neviděl jsi Máru? Jo, je tady všude. Ty vole, neviděl jsi Máru? Mára je všude. Mám, kámo. Mám? Kde jsi byl, ty vole? Ty jsi byl snad všude, ne? Jsem to tam celé s John vykoval, takže já zase valím. Ty vole, to si zase někdo pokroutil ventilem, ne? To spíš bude nějaký zlobivý AEGčko. Super, další kolo dáme ve tmě, ne? Tak, ona ta karanténa už se projevuje na každém z nás. Já jsem tímto uspokojil svoje umělecké ambice. Věřím, že vás to pobavilo, stejně jako mě. A tentokrát si ukážeme ultimátní game hack. A to je nasvětlovací tlumič. Pojďme na něj. Nasvětlovací tlumiče není to žádná novinka. Nicméně ona ta touha mít nasvětlenou kuličku byla vždycky. Každopádně doprovázeno to bylo spotřebou baterek, neefektivním využitím a nebo byl ten tlumič těžký, takže když jste si ho dali na plynovou pistoli, tak vám správně necykloval záběr a tak dál. Tohle všechno odpadá, protože je tady tlumič od firmy Acetech a tenhle si právě ukážeme. U nás jsou dostání dva druhy tohoto tlumiče. Je to Lighter S a model BT, tedy Bluetooth. Pojďme si je ukázat trochu zblízka. Začneme za mě absolutní šupou a to je model Lighter S. Jedná se o takhle maličkej tlumič, nenechte se zmást velikostí. Tenhle ten tlumič efektivně dokáže nasvětlit kuličky, stejně jako velký brácha, který ho má ve verzi Bluetooth. Když se podíváte, standardně je opatřen závitem, který pasuje do plynových pistolí, odzkoušeno na VEčku a na všech klasických, který mají vepředu závit. Původní verze tohoto tlumiče byla 14 levotočivá, což nebylo moc super, protože když jste chtěli dát tento tlumič na pistoli, museli jste ho prodloužit o redukci. Novější verze už je vybavena redukcí, takhle stačí namontovat a vzniká mi z toho tlumič, který dám na 14 levotočivej. Tenhle ten tlumič je schopen efektivně nasvětlovat pouze zelené nasvětlovací kuličky, na rozdíl od jeho bráchy z Bluetooth, který je schopný nasvětlovat i kuličky červený. Tyhle ty tlumiče mají integrovanou baterku, která vydrží, máme odzkoušeno 5 hodin hraní u nás na aréně, kde se toho vysype opravdu hodně a tenhle ten tlumič to zvládl bez problémů. A dobíjení probíhá za pomocí přiloženého USB kabelu, a oddělá se přední kredka tlumiče, vepředu je konektor, do kterého se to zastrčí a můžete nabíjet. Indikace probíhá za pomocí červené diody, ve chvíli, kdy to je nabitý, dioda bude zelená. Takhle vypadá tlumič, když je na zbrani. Hliníková konstrukce, plastová krytka, takže žádný tahání dolů, jo. Hlaveň chodí úplně v pohodě, závěr se nic neseká, což si myslím, že je moc super. Dostáváme se k druhému modelu, to je model Bluetooth. A je o poznání větší, na druhou stranu obsahuje i chronometr, což si myslím, že je hodně fajn. Vlastně spárování skrze Bluetooth s vaším telefonem, ve kterém máte aplikaci, která je vlastně zamknutá unikátním sériovým číslem, který má každý tenhle ten tlumič. Součástí té aplikace je nějaký counting, můžete vidět, kolik už máte vystřeleno, můžete vidět usťovou rychlost, což je podle mě moc fajn. A zároveň si můžete nastavit, jaký kuličky budete střílet, jestli zelený nebo červený. Tenhle ten tlumič má v základu redukce. Odmontování tady tohodle můžete sundat, se podíváte, teďka tam mám 14 levotočivou, mám tady druhý kousek, pasuje na pistole, takhle jednoduše ji přehodím, zadělám a mám redukci na pistoli. A
Tělo toho tlumiče je opět z hliníku a krytka je plastová, což si myslím, že je super. K nabíjení dochází opět sundáním plastové krytky, dostanete se tady zepředu, přiložený dobíjecí kabel a zbytek už znáte. Co se týče střeliva? Doporučuji používat kvalitní střelivo, nám se osvědčilo a z vlastní zkušenosti vím, že kuličky od firmy ASG jsou jednoznačně super. Super jsou v tom, že především svítí hodně a dlouho. Na závěr tady mám pár záběrů z naší action arény, ve které tenhle ten tlumič používá velká většina hráčů, protože opravdu, jak jsem říkal na začátku, je to ultimátní game hack. Přesně vidíte, kam střílíte a zároveň přesně vidíte, koho trefíte. Takže neváhej a pořiď si svůj nasvětlovací tlumič ještě dnes. Těším se na vás u dalšího videa, případně na nějaký akci. Čau!